Je tady pan Odvárka. Je, tak to je dobře. Prosím vás, tohle jsme dostali mailem, já k tomu mám trošku sentimentální vztah té práce nějakého studenta mladého, dostal 4. Proto já mám velký pochopení, tu známku znám důvěrně a měl doplnit chybějící části přísloví. Někdy do toho spadnul a zachránil se, takže on jim dostal 4, což dokazují ty výsledky, ale mě ohromně pobavili. Takže tady je, kam čert nemůže, tím si teda pomůže. Lepší vrabec v hrsti než v kosti. Pak je dobrý. Pak je hezký, šaty dělají člověka papežem a to papežem naštěstí škrtnul. Ševče, drž nám housle. Nechval dne beze mě. Taky dobrý. Darovanému koni darovali sloni. Tady byl utahanej už asi trošku. Host do domu, papír do krbu. Kdo chce psa být, musí na to mít. Koho chleba jíš, toho zabíš. Kovářova kobyla už někoho zabila. Po bitvě je spousta mrtvých. Tonoucí se pavouci tahají mě za vousy. On je tvořivej, no. Žádný učený není hloupej. A s jídlem opatrně nebo dojde. To by bylo všechno.